V našem posledním prázdninovém putování po zaniklých vsetinských průmyslových podnicích jsme se vydali na začátek Jasenického údolí. Právě tady stály vsetínské sklárny. Ty sklárny na Vsetíně byly zbudovány v letech 1867 až 1869 a tu zásluhu na jejich zbudování měli ku podivu bratři Kónové, nebo respektive firma Jakub a Josef Kón, kteří tedy kromě toho podnikání s ohýbaným nábytkem a dalších druhů činností se také zhlédli v té výrobě skla, která byla celkem rozšířená a bylo to oblíbený druh činnosti, oblíbený druh výroby, nebyly s tím žádné velké problémy a hlavně tady šlo o to, že to byly velké opět zásoby dřeva, které se daly snadno využít, zvláště teda v tom údolí Jasenice, navíc to byl i sklad dřeva v těch na konci 60. let, takže to ti Kónové samozřejmě dobře viděli. Byli také zastoupeni v městské radě v Vsetínské, měli tam dva rodinné příslušníky a ti vznesli nejprve žádost, že by si pronajali od obce města Vsetína 20 měřic pozemků na nějakých, řekněme, 10 let. Město jim to nejdříve nepovolilo v listopadu 1867, ale už o měsíc později s tím vyjádřili souhlas a oni tady hned prostě začali s budováním sklárny. Nový podnik měl pochopitelně vliv na skladbu obyvatel města. Tady přibylo najednou řada nových lidí s jinými technickými dovednostmi, tedy skláři. A to nebyli lidé místní, to byli většinou lidé z těch, řekněme, okrajových oblastí našich zemí. Často měli ale zkušenosti z Německa, zvláště z Bavorska, z Rakouska. Bylo to zhruba asi 7 osob a vlastně všichni jejich rodní příslušníci nalezli zaměstnání zde, byli to vlastně jako specialisté, dost často nebo vlastně většinou hovořili německy a měli německá jména a s tím prostředím českým, vsetínským se teda zžívali, řekněme, 1-2 generace to asi tak trvalo, než se ale počeštili se nakonec, protože to si vynucovali okolnosti. Nicméně i v tomto odvětví se tady objevila konkurence. Byl tady daleko, jak si bych řekl, silnější hráč, jak se dneska modně říká. A to byla židovská rodina Reichu. Ti Reichovi přece jenom měli těch zařízení na výrobu a úpravu skla daleko více. A oni také, když v roce 1871, čili vidět, že vlastně 2 roky sotva, co to otevřeli, tak to vlastně od nich odkoupili ti Reichové, od těch Kónů, tak vlastně totálně překopali výrobní program. Oni tam vyráběli nějaké tabulové a duté sklo a ti Reichové tady začali vyrábět prostě takové to běžné užitkové sklo, láhve a cylindry na petrolejové lampy a pivní sklenice, prostě takový ten běžný sortiment. Do prosperity firmy však promluvila první světová válka, následovaná hospodářskou krizí a takzvaným zespolečenštěním, a nakonec druhou světovou válkou a zestátněním. V roce 1991 byly sklárny zprivatizovány a o 7 let později definitivně zavřeny.